dneska vypadá, že dneska jsme z Babic. Účinkujícím se z jeviště odchází špatně, obzvlášť když potlesk ještě stále zní. Nicméně čas stanovený pro program, ve kterém s jakýmkoliv mokem nám bude hej, hlavně aby nám bylo dobře s lidovou písničkou, ten je u svého konce. Takže vlastně nezbývá nic jiného, než se rozloučit a poděkovat nejenom vám za vynikající atmosféru, ale hlavně všem účinkujícím, kteří si pro vás připravili své pásma a naplnili tak alespoň část 29. ročníku setkání lidových muzik. Dámy a pánové, poprosím vás o velký potlesk pro všechny účinkující, kteří se jdou za vámi rozloučit. A tím prvním je cymbálová muzika dětského národopisného souboru Brněnský Valášek z Brna. Hned za nimi přichází cymbálová muzika Liša z Modré u Velehradu. Loučí se a děkují také domácí z Prahy Gaudiamus. Loučí se také cymbálová muzika Kyčera z Prahy. A z Nového Strašecí také česká muzika souboru Čtyřlístek v čele s vedoucím Bohuškem Chocholou. Nemůžeme zapomenout ani na Hanáky, hanácká muzika Klas, Králice na Hané. Loučí se také Vicpálkovci z Prahy. V čele s Martinem Terajem.
A tečku za pořadem S tímto mokem je nám hej udělala cymbálová muzika Stanislava Gabriela z Babic. Váš potlesk patří všem účinkujícím, ale samozřejmě i všem pořadatelům, všem, kteří jsou v tom zákulisí a na jevišti nejsou vidět. Všem patří velké poděkování, také všem, kteří zasloužili o finanční podporu. A já si dovolím v tuto chvíli velké poděkování taky panu zvukaři, protože na obdobných festivalech je to vlastně to nejdůležitější. Bez nich by nás nebylo slyšet. Takže děkujeme zvukařům, Radku Odehnelovi, který je za mixážním pultem. No a samozřejmě ještě jednou velké poděkování vám za vynikající atmosféru, i když ne zcela plném hledišti, ale vy jste to dohnali tím intenzivním potleskem. Takže mnohokrát děkujeme. Ještě když se definitivně rozloučíme, předám slovo řediteli, protože myslím si, že ten by měl na závěr tak krásného pořadu určitě něco říct. Vážení a milí, tento pan je Martin Rzek. Já bych chtěl poděkovat, vedeme k tomu úplnému závěru, Inspici, moje dcerka, Kristýnka, organizačnímu štábu a podvedení moje paní Heleny, doufám, že je tady, posím na scénu. A je mi milou povinností, kromě klasu, který tady slaví 40 let, Petr Balajka, taky slavil 40 let. Petře, můžeš přijít za náma? Všechno nejlepší a ať se daří dobrý práci, nejenom v osobním životě, ale jsme malý Marická. Díky moc. To bylo blahopřání od srdce, no a na setkání lidových muzik bychom se neměli rozloučit nijak jinak než společnou písničkou. Ale ještě předtím si dovolím jednu důležitou radu. Je pořád tolik řečí o tom, jak je alkohol škodlivý, ale vždycky, když přijde nějaká epidémia, tak je to z vody. Naschledanou.